Zdar šedumr, dámy a pánové. A já vás vítám u, už myslím, že pátého dílu Band in the Dark Revival. Skončili jsme naposledy tady u tohoto nápisu. Zkoumáš, jak se sem dostat, co? Nedostane, nemá tu listu abilitu, jako já na pravém tlačítku, haha. Nicméně. Zajímavý dialogy. My pokračujeme dál skrze tímto pro hnilým studiem. Odhle budu se taky schovat, jo. Hustý, to ani nevím. Zjištu až teď a dobré vidět před Ingdin. Abych o něm nemluvil, tyjo. Kolik tady těch sejvů, tyjo. Těch tíkaček. Artikt. Nebo exit. To surface. No tak samozřejmě, že my chceme doprava. Než doleva. Takže doprava je správná cesta. To je hajzl. Udělal úplně na schvál, vole. No. Tak opět prodloužení gameplay. Jdeme to najít ty nudy. Kterou nemůžou všechny vchody, vole. Nějakým způsobem zabarikádovat. Stop. Ne, to je jenom plišek, já už tam byl ten Benty, že už tam mě ležel. Zajímavý. Jako ta hudba. Ale ne, oni se taky pohybují. Čekaj, to tady vypadá jak nějaký... stationy. Bad station, what the fuck, tady se přespával do konce, jo. Tak. Výborně, nemáme charge. Já to nemám načaržovaný. Teď si to rovnou načaržovat můžu. Takhle jsem se soustruh, mi to spraví. Spíš vylepší. To je to lepší slovo. Tady nějaká prodávací místnost. Co? Kurva. No, tak to jsem mrtvý. Jsem mrtvý, to jsem mrtvý. Oni mě vyloženě přepadli. A jen pojď. Sejmu vás jednou po druhém, ty vole. Táhni taky do toho Ingousovýho pekla a teď další. Co já ti dám autér? Nikdo, nikde. Jenom já. To je tak satisfying, je takhle zabíjet, tyhle. To se bude hodit. Kamaráde, na tebe se taky dostane. No vidíš. Ani to nebolelo. Jo, a kolik jich tady je, kurva? Kolik jich ještě přijde? Doufám, že se tam nespomnou furt. Hezky běž nahoru. Já jsem jednou skolil, ale... Zavřít.
To asi pustíme. Se jim tohle velký nejsou, takže to může rovnou vypnout, ale... Se kolem, ty vole. Co je tohle? Sauna en... Ty vole, tak jestli tady mají i saunu. Tohle to. Hele, hele, další. Bo to nechám otevřený. Asi stejně neuvidí. Umera horu. Kurva, to zábradlí. Překáží. To bychom měli. Kam počkejvečka, když si všimu, že tady se točí nějaký světlo. Jaký spectate světlo, nebo to je normálně jako. Aha, to je asi ten ta celá, že tady týče, že někdo hlídá. Prohledáme. Cokoliv užitečného se bude hodit. To je ta sauna. Vypadá to tu tak. Ty svině, cipni. Co mi tady rušíš v sauně? Taková neslušnost. K tomu holku, ty uchyle. Co tyhle dveře? No, nevypadá to moc bezpečně. Já mě nebudu vstrkat hrát, vole. Se tam se ani nemůže. Ta mrtvo, tady ty vidím. Ještě taková dálka, to bude trvat než jít do žen. To je na epilepsii tohle. Jakkoliv tady furt přijde, oni se vzpomnou, prostě to nějak není možný. A dva si uděláme rovnou. No ale kudy teď? No, tady je očividně. Kam mám rád klíčky teda? Někam klíčky prej. Tady jsme ještě nebyli. Ježi, to je zase chudba tohle, tak by z tohohle mělo něco vylítnout. Lost and found. Ztráty a nálezy. Low. Co tady bylo? Hele, tamhle je klíč. Jak se tam dostanu? Jak se sem tyhle dostanu? No vůbec se to nedá. Nijak. Aha. To jsem to rychle přišel teda, díky bohu. Ale teda jako to mě teda vůbec nenapadlo, jakože použít pravý tlačítko, když se teda i k tomuhle. Skrz takhle v okna je jako přecházet. Ty jo.
Králíčky jsou teď naše. Jdem teda co tam nahoru na ten balkón. Co tady je? Ukaž je matika. Upgrade? No to si upgradenu. A sekera. Na to potřebuji 12 těch a 35 těch a je. Škoda. No, tak to jdem zase zpátky. Pičo, co to? Co to je? Osi děláš prdel. No, čáčí to. Čáneš to? Tak si naser. Člověk se bortnul. Kamal, to vypadá ještě víc netvořeně teda jako. Vypadá ještě víc jak vetřelec s tou hubou. Aha, zase je instantně pryč. Klasika v této hře už. No, každopádně cesta už by měla být průchozí. Doufám, že ještě po nás teď nepůjde. Okay. Sviňák, který čekal. Obdivoval květinku. Byl jsi. To určitě. Já mu to jim nakukal, vole, jak diktátor, ne? Jako to s tím démonem, že jo, on překojil a tak, ne? To je určitě nějaká věž. Byl to Henry, ty svině, na skurvě. Jdu do toho ještě. Táhni. Ty díry, ty vole. Já teď už to sem můžu dát. No, já jsem mohl rovnou zatáhnout v té animace, ty. Co se teď spustí tohle? Ty kamo... To je nefér, ale jak jste mě nevarovali, že po mě proudí lesti ještě. Ty vole, oni mě zabijou! Na píči, jsem mrtvý. Kam ty kompací systémy jsou horší, jak v, prostě v té původní. Tady to je doslova neférový. No, štěstí u těch mi to ten progres nějak nezničí, jo. Dostalo se to sem. Jo, nově se k tomu jako můžu dostat, já už možná chápu. Oni chtějí pěkně využít tu abilitu. Já už možná chápu, k čemu je ten balkón celou dobu. A pojď vole. No, skoč si. Ti z dronu. Tak, to musí tě. Haha, jakový výběh, ty vole. No. Oni chtějí, abychom to tady... Takhle, no sem se dá dostat, to je super, tím pádem to funguje. To mě neuvidí. Čekaj, jak jako sem takhle musím vyskočit, jo. Až teda radši vyskočil na tohle, že nevěřím, že to... Že já se nechci přepadnout, protože víme, jak fungují. Jo, teď. No, perfektní, perfektní, perfektní. Teď se můžeme buď to portnout sem. Nebo sem. Já bych teda šel radši sem. No. Tím jsme obešli tu barikádu. Tady je nahrávka.
Zase na ten, jo. Každopádně vypnout. Elevátor, to je dobře, ty vole. To je dobře, tady někdo mrtvý. Jste mrtvá? Očividně ano. No, i když teda vyloupit vás nemůžu, takže to je takový divný. A teď nevím, že tady ty prdečka nejdou, to bychom museli mít sekeru, co? Aby to došlo pryč. No, upgrade nemůžeme. Třeba ten bed nevím od Ingustu. A kapitola třetí, Eternal Machine, aha, takže něco s mašinou, jo. A proč jsem to tam dal, já vůbec já jsem si chtěl sebrat jen tohle, já už to načarovaný mám, do prdele. Mendel to určitě nevyprovokoval. Aha, to je chytré. Když si uděláš z prázdného dutýho sudu, schovku, jo, rozbiješ. Tě by zajímalo mě, kde je ten malý bandit, jo, celou dobu, kam utekl. S ním ještě tyhle setkáme. Výborně, tady to je aspoň. The machine must endure, co znamená endure, počkej. Vydržet nebo snést, jo, takže musí vydržet, no to musí, jestli to tady... A když teda nevím, jestli zrovna musí. Měl by lepší, kdyby skapal. Tak tohle bylo docela originální jumpscare, když jsem se vůbec nelekal, ale jako snaha dobrá teda jako. Nečekal jsem to. Ježiš. Aj. No, jídlo tady asi není, co? Sakra. Čekaj, čekaj, já teď si asi můžu načaržovat zpátky. Moment, moment. Hahaha, chytrý. Soustruhury misíl. Tak, charge máme zpátky. U ním batinku se to dalo ty vole. Do toho udělat díra s otekingu, se škoda, že to tady není. Ty. Tak to je rozbít. Elevátor a pohle, tady je ten výtah. No hura. Žeby, no když pochybu, že tady to bude konec, to je ještě takový kratší. Otevři to taky. Kam to vede vůbec? Use card. To se může hodit. A zabilo se to nebezpečným způsobem. Mám bez těch baterií, těch už musí mít fakt hodně, ty jo. A těch mám dostat jedno už. A tady těch coinů mám 23, ty vole. Se mi to všechno vejde do tý sukně, ty jo. No, sukně, ty vás, ha. Radši nic. Ty vils nejeden. Jen pačkej, až tě najdu. Máme nevyřízený účty.
A tady už vidím, jak se dostat dál. Musíme to odsunout. Schovka, no a tady už to vypadá ten výtah. Nože, dámy a pánové. Tento pátý díl bych asi tady ukončil. Už taky točím docela dlouho. Dal mi docela zabrat tam ten pacl. Takže prozatím. Vy se tady můžete opět se těšit. Asi možná i na šestý díl, který přece jenom možná točím. Já sice na konci každého videa říkám, že to asi netočím takhle. Ale koukejte, už jsme u páté části. No mě to docela baví, jakože takhle točit, jako hlavně mám teda příležitost, jo. Takže, co nejvíc toho natočit bude, ideálně celý, tak jako to bude jedině super. Nicméně, tohle je teda všechno pro tohle video. Já jsem Živatel, loučím se s vámi jako Širomar, tady Šustrolejbus.